Krásný den, tady Marcela z kanálu Žijeme minimalismem a dneska vám chci ukázat, jak to vypadá s těmi olanádobami takhle v půlce srpna, kdy máme už vlastně největší sezonu rajčat, ke kterým jsem je dávala. Ukážu vám to v detailu, ale v zásadě bych chtěla říct, že ačkoliv jsem se snažila testovat vlastně, jestli to vůbec má nějaký efekt, jestli to je lepší na zalívání, tak tohle léto bylo fakt docela deštivý a proto vlastně nemám úplně důkaz, že ty olanádoby jako velmi fungují. Takhle, fungují určitě, ale myslím, že tohle léto by tady moje sazenice rajčat přežily i bez nich. Nicméně je to taková úleva, nebo máte prostě pocit, že máte zalito na delší dobu a to se počítá, že to nemusíte dělat každý večer. A taky bych řekla, což mě třeba na začátku nenapadlo, že je super, že tím, že zalíváte vlastně do té nádoby, tak nezalíváte ten povrch té hlíny, tak tím zároveň nezalíváte žádný plevel, který vám tam roste a roste tam o trošku pomaleji než jinde. Takhle krásně vypadají ty rajčátka. Druhý půlce srpna, úplně největší sezona. A tadyhle máme ty naše olanádoby. No, vypadají pořád super. Řekla bych, že tyhle velký, když je opravdu sucho, tak takový 4 dny vydrží. Ale tyhle ty malý, v podstatě jenom zakopaný květináč, tak ty jsou tak na jeden den. Jsou v nich taková líheň brouků, ale taky funguje. Takže takhle to vypadá. Někdo mi říkal, že moc dlouho nevydrží ta terakota vlastně zakopaná, že se to začne rozpadat, tak to zatím nemůžu potvrdit ani vyvrátit. Ale zatím se samozřejmě ještě nerozpadly, protože jsou tady první rok. No, závěrem bych řekla, že to bude chtít testování další a další roky, abych věděla, jestli to fakt funguje. Ale zdá se mi, že jo, takže to určitě zkusím i na přes rok a pěkně je tam zase zakopeme. Takže taková byla rychlá kontrola sazenic a olanádob v srpnu. Uvidím ještě dál, jak dlouho je tam vlastně budu mít, ale teď po pravidelných bouřkách vlastně tam vůbec vodu nedávám, protože sazenice mají vody dost, spíš řešíme plísně. Takže jednou jsem teda svolila, že je mám postříkaný, ale jinak se spíš snažím odstraňovat ty listy, aby jich tam nebylo tolik, aby ty rostliny už hlavně sílily v těch plodech a dávaly všechnu sílu do těch rajčat a ne do další zelený natě a rostly mi pořád dál a dál. Tak se mějte hezky a zase někdy příště třeba ze zahrádky nebo z balkónu. A jo, zapomněla jsem, dejte taky odebírat, ještě to tak úplně neumím tady na tom YouTube, dejte taky odebírat, abych věděla, kolik z vás už tohle téma zahradničení zajímá.